Na softbalovém hřišti na Havlíčkobrodské plovárně týden trénují mladí baseballisté z Jihlavy. Ti si pochvalují zázemí profesionálního areálu, na kterém se před 2 měsíci sešla i softbalová elita. Havlíčkův Brod na stejném hřišti, kde dnes trénují žáci, hostil mistrovství světa v softballu, které se v Evropě konalo vůbec poprvé v historii. Pro mladé baseballisty, byť jde o trochu jiný sport, je to velká inspirace. Těšili se velmi, protože dokonce někteří z nich se na mistrovství světa byli podívat na některé zápasy a myslím si, že to je pro kluky a holky veliká podsta, když si můžu zahrát na takovém hřišti, kde se odehrálo mistrovství světa v softballe. Soustředění se účastní 20 mladých baseballistů. Mezi nimi je i 12-letý Jáchym, který se sportu spolu s bratrem věnuje 2. rokem. Je to tady super, zase s klukama po nějaký době tady bejt a je to super pocit. Během 6denního soustředění by se chtěl zlepšit hlavně v odpalech. Nejvíc mě baví asi chytání v poli a zlepšit bych chtěl pálku. Právě na soustředění je čas na rozvoj individuálních dovedností. To usnadňuje i moderní Hippos Arena, která umožňuje mladým hráčům trénovat zvlášť odpaly, házení, ale i herní situace. Zdejší areál hodnotím velice kladně, protože zde můžeme využít veškeré zázemí, to znamená odpalovací klece, tunely, další zázemí, jako jsou šatny, sprchy, střídačky, takzvané dugouty a v neposlední řadě perfektně připravené hřiště. My jsme samozřejmě rádi, že máme ve městě areál, na kterém se mohou konat akce světového formátu, ale tomu předcházely investice, které sem museli přijít. V současné době tedy ten areál odpovídá všem požadavkům, které jsou potřeba. Baseballisté doufají, že v Brodě načerpají pozitivní energii a i oni se jednou na mistrovství se tak kvalifikují. No, baví mě kečerovat a pálit, ale na pálce bych se chtěl zlepšit s tím, že bych to chtěl pálit až za plot. Pro začátek má ale trenér skromnější přání, alespoň udržet pozornost svých svěřenců. Pro ty hráče je lepší, když na týden zmizí od maminek a tatínků a dostanou se do jiného prostředí. Ježdí! Zkusit baseball podle něj může každý. Do začátku totiž stačí jen tenisky a vhodné oblečení. Zbytek začínajícím sportovcům poskytne klub. Pro letní žurnalistickou školu Petr Koval.